3/4 lodě a kluci berou teda zaslouženě stříbrnou medaili. A nyní už jsme na startu finále A dvojskifů mužů juniorů. Tady máme v dráze číslo 3 obrovské želízko v ohni, stejně jako dvojka bez kormidelníků mužů. Tady máme Honzu Cicinbucha a Eduarda Bezděka, na starosti je má trenér Martin Kubricht, jsou to bývalí svěřenci Michala Vabrouška, ten se věnuje, já už jsem to dneska dopoledne říkal, seniorské reprezentaci, takže na starosti má Martin Kubricht, stejně tak jako Míru Jecha, který skončil 7. na tomto mistrovství Evropy, a tento dvojsky bude útočit na medailové pozice. Všichni věříme, že to bude podobné, jako tomu bylo u dvojky bez kormidelníků. Nejlepší by to bylo, kdyby to bylo ještě lepší, nicméně uvidíme, jak to bude vypadat. Závod byl právně odstartován. Na prvním místě zatím posádka na dráze číslo 4, to jsou Italové. Druhé místo je dráha číslo 5, Francouzi, a o 3., 4. a 5. místo se přetahuje dráha číslo 1, 2, 3, to je Rakousko, Slovinsko a Česko. Míme 250 po startu. Na prvním místě stále posádka Itálie, druhý jsou Francouzi, třetí tady v dráze číslo 1 Rakousko, čtvrtí naši borci společně se Slovinskem, a tam ještě flintu do obilí neháží Maďaři. Uvidíme, jak to bude vypadat, tam ten souboj bude velmi zajímavý. Tady se mi nelíbí, jak italský dvojskiv ujel celému tomu startovnímu poli. Pro nás to není úplně dobré, pro Itala je to hodně dobré, nicméně souboj o to 2. a 3. místo je pořád velmi vyrovnaný, respektive spíše teď o to 3. místo. Na druhém místě jsou Francouzi, ty mají necelé 3 vteřiny náskok před Slovinci, těsně za nimi Maďaři a pak jsou naši borci. Posádka Itálie kontroluje svoji pozici celkem s pohodlným náskokem, druzí jsou Francouzi, třetí aktuálně podle mého šikmého pohledu, co vidím jako vy na monitoru, jsou Slovinci, naši borci za nima, tam v té krajní dráze se tam pořád ještě tlačí Maďaři. Uvidíme, jak dlouho jim vydrží síla, oni postoupili do toho finále z té 3. postupové pozice ze semifinále, tudíž papírově nepatří úplně k těm favoritům. Já očekávám, že by jim někde kolem druhé poloviny z dráhy mohli dojít síly, nicméně je to velmi nevyzpytatelné, oni mohli šetřit energii, vzhledem k tomu, že se závodí 2 závody za den. Uvidíme, jak si rozložili síly. Teď je tady souboj mezi slovinským dvojskifem a naším dvojskifem. I ty Maďaři jsou tam pořád ve hře, naši borci jsou ale píchlí v francouzském dvojskifu, tam je rozdíl 3/4 lodi, kluci jedou velmi kompaktně, to je vidět, vesla jim jdou v klidu čistě do vody i z vody, hážou to tam pěkně, uvidíme, jak to celé dopadne, je to velké drama. Italský dvojskiv, mně se stylem veslování moc nelíbí, ten háček jde trošičku od vody, má to podseknuté, nicméně strok to tempo má hutné, zřejmě celý ten dvojskiv dělá on. Druhé místo Francie, 3. místo naši borci, teď aktuálně ztráta 4,6, na Francii je to necelá vteřina, to ještě nic neznamená, je to teprve kilometr. Já doufám, že ty Maďaři přestanou zlobit, že odpadnou, protože ty šli do toho finále z té 3. pozice. Naši borci teď za to vzali, je to kilometr, tady se láme chleba, je potřeba za to vzít, netaktizovat, rozjet to, po případě si teda ještě pošetřit síly do poslední 250, nicméně tam se může stát cokoliv. První místo pořád Italové, tam už je to víceméně rozhodlé, naši borci. Druhé místo, 3. místo Slovinsko. Tak, teď je to
pěkný pohled, kluci už mají náskok. Půl lodě jsou aktuálně na druhém místě, Francouzi už se propadají, ty to napálili, zkusili to, nevyšlo jim to, naši kluci aktuálně druhé místo, tady ten nepěkný, stylem nepěkný háček na tom italském dvojskifu, nicméně lodička jim jede hrozně rychle, oni to do té vody švihnou, tempo mají dynamické, já to nechci pomlouvat, jenom ve srovnání, když se podíváte na náš dvojskiv, tak vidíte, že kluci jedou hezčejš, mají to chycené stejně do té vody, i ty těla jim pracují podobně, teď aktuálně druhé místo, třetí místo Francie, Slovinsko, tam je to těsně, uvidíme, jak to bude na 250 metrech do cíle. Tady už kluci se propracovávají, tady náskok nad Francouzi, 3/4 lodě, to už je dobré, to by mělo být dobré. Slovinci se drží zuby nehty, Francouzů tam jde hlavně o to pořešit potom ten závěr samotný, aby nás tam někdo nepřekvapil, aby tam třeba se ještě nezbláznili ty Francouzi, uvidíme, jak to bude vypadat, Italové kontrolují tu svoji pozici, tam je náskok loďky, je vidět, že Slovinci teď roztočili větrník, uvidíme, jak to bude vypadat, ta jejich špička se přibližuje k posádce Francie, troufám si říct, že předjedou, naši borci za to budou muset ještě vzít, ten styl těch Slovinců je takový velmi agresivní, teď není na co čekat, posádka Slovinců se tlačí do našeho dvojskifu, je tomu tak, kluci teď za to musí vzít, Eda s Honzou za to musí pořádně vzít, nezbývá jim nic jiného než to zkrátit zhruba někdy teď, protože jsme asi na 120 metrech do cíle, odrazit ten nástup Slovinců, první místo Itálie, tam je jasný, není se o čem bavit, naši borci krásná druhá pozice, to vypadá velmi dobře, Slovinci to ještě zkouší, ale už to nestihnou, bude to stříbro stejně jak u dvojky bez a bereme stříbro z mistrovství Evropy, první místo Italové, druhý naši borci, třetí Slovinci, čtvrtý Maďaři, pátý Francouzi a šestý místo jsou Rakušáci, který protínají pásku teprve teď. A je to tady, vážení přátelé, další stříbro pro Českou republiku. Takže další medailová radost pro českou výpravu. A za malou chvíli budeme vyhlašovat, bude slavnostní vyhlášení dvojskifu juniorek.